Za volantem na slovenské silnici seděl pes a překročil rychlost v obci, ale to se skutečně můžete podívat, že to je pes tadyhle. Já jsem nejdřív myslel, jestli to nebylo auto s volantem na druhé straně, ne. To řídí pes, čili ten je obdivuhodný a rád bych ho poznal. 2 roky ho bolelo břicho, našli mu tam 60 různých předmětů. Když jsem si to četl, tak mě hned začalo taky popolívat a představil jsem si, že jsem netušil, že člověk může mít v sobě takový smetiště. Britský pilot šňupal v Africe z ňader. Let zrušila, jeho vyhodili. No, z ňader, jako ta dáma to měla na sobě, ono to vypadá, že jako snad ho kojila kokainem nebo co. To zas tak daleko ještě nejsme. I když první, co mě napadlo, že ona si vzala kokain a on si ho dal jako vodní, ale... Ne, no, tak je to takový dobrý, když někam letíte, tak se vám hned tahle informace vybaví. A hned si prohlíží člověk toho pilota a říkáte si, no taky vypadá divně, no. To by bylo všechno.